Krásný den, milí diváci. S radostí vítám po dlouhé pauze, možná půlroční, ve studiu naši milovanou Karajmi. Ahoj, děkuju. Buď u nás vítána. Děkuju. Karajmi, první otázka, jako vždycky, jak se máš? Jak se ti daří? Mně se daří tak, že sotva žiju. Daří se mně velmi transformačně. Já jsem se jako v podstatě vysunula ze všech událostí a ze všeho dění, ze všech seminářů, co jsem dělala 13 let. A procházím vlastně, řekla bych, že se rodím, že jsou v porodních cestách, procházím velikým znovuzrozením, který je náročný a důležitý a zároveň mě dává naději do budoucna, protože cítím, že jdu někde, kde pro co jsem si přišla v tomhle životě. Takže ten proces není rozhodně lehký, není nádherný, ale je hluboký a je pravdivý. A já jsem po těch 13 letech ukončila seminář a vlastně celou tu práci, co jsem dělala u nás v Haluzicích. A mám až do ledna prostor se soustředit a nořit se hlouběji a vlastně napojovat se na esenci své duše, která teďka hovoří v úplném tichu. A je to bouřlivý proces v tichu, je to takové aktivní ticho, kterým procházím a to asi mluví za všechno. Jak jsme se v zákulisí bavili, že vlastně je to taková závěrečná fáze, kterou si procházíme teď ti duchovní, že vlastně si procházíme obrovskou smrtí. Přesně tak. Takovým úplným vystoupením, když to řeknu jako, to zní trochu líp než smrt, takovým vystoupením ze všeho starého, ale aby člověk mohl definitivně vystoupit, musí úplně všechno opustit, všechno pustit, v podstatě všechno pustit. Ano, jsou to niance teďka čištění úplně těch jemných vláken. Ano. A občas se tam přihrne něco velmi hlubokého, jako když se cibule prostě loupe, ty vrstvy všechny. A je to nutné, protože Je to takové umření do té své vlastní esence, té duše, což je vlastně proces, kdy nám nemůže nikdo pomoct, ani žádný mistr, ani sebemilovanější osoba, která nás miluje, ale jsme v tom úplně sami. Je to proces velmi jako hluboké samoty a hlubokého odevzdání, hlubokého puštění k tomu, aby došlo k restartu. Aby došlo k restartu načtení nového blueprintu té duše. Je to, jako by se vdechla ta boží síla do nás a my vlastně povolili s celou svojí myslí, se vším, co jsme chtěli, s naší vizí, se vším, co nám šlo, co jsme vytvořili tady. A to myslím, že nejen v tomhle životě našem, ale v těch životech i před. A je to v podstatě tak, že uvnitř nás probíhá kolektivní očista karmy. A tak, jak jdu já osoba, jako moje identita teď, co tady sedí, fyzická, jak jdu hluboko, tak o to víc vlastně zasahuji těma vláknama do toho kolektivního všude, kde jsem v té minulosti žila a byla, s kým jsem měla tu čest potkat a něco tvořit, něco zažívat. I vlastně prožívat i bolest, se tím pádem čistí i to kolektivní pole všech životů zpátky, což je proces obrovský. Takže jedeme jak osobně, tak jedeme vlastně, čím hlouběji osobně jedeme, tím máme větší kolektivní dosah čištění. A teďka je taková, bych řekla, opravdu jako první linie těch lidí, co už hodně dělali na sobě, co už aj učí, co jsou léčitelé, učitelé, nebo lidi, co prostě se už oddali té službě lidem. Těch prvních řadách, víš? Těch řadách, které už jsou veliký ty řady. A ti v té síle vlastně můžou udělat velikou práci pro ostatní. Takže my to vlastně prošlapáváme v první řadě našemu rodu po krevní linii, která je zasažená vlastně v první linii a je hluboce čištěná. A oni už to nemusí absolvovat, když to udělá jeden člověk v tom rodu, v té pokrevní linii. Ale pak samozřejmě ta linie je navázána do těch jakoby dalších genetických systémů téhle země až k první ženě, až k prvnímu muži. A to znamená, že my jsme ve finále jedna veliká rodina, jako lidská rodina.
To, že jsme každý odinut, že jsme od, z jiných částí světa světu, je jedno, ale to, co jsme zažili na té planetě Zemi, ta naše lidská DNA, tak to je jedna velká rodina. Takže člověk, když vlastně přijde jeho čas a začne tahle hluboká, niterná, pravdivá, brutální transformace, tak se stává hybnou silou celé té genetické linie lidství na Zemi. Takže ten člověk nejenže cítí sám sebe, a to mluvím teď skutečně za sama sebe, za to prožití, kterým jdu, ale cítí vlastně i ostatní lidi. Cítí člověka, který ho vlastně neznal, nepotkal v tomto životě svým, ale přesto cítí, že to neprobíhá jenom u něho, mm-hmm. ale on svojí pravdou, svojí silou může se učit, jak pomoct ostatním, když tím sám projde, a zároveň velmi nevědomně léčit a čistit to kolektivní pole. To je takový dominový efekt, viď? Přesně tak. V té první linii kostka padne a teď vlastně se bortí úplně všechno. Karajmi, já si myslím, že spousta diváků to vnímá velmi podobně, jak to máš ty, nebo jak to máme my, protože v podstatě my se o tom bavíme všichni, co jsme v první linii, a tak nějak to probíhá současně, ale co je zajímavé, že vlastně ten základní index toho, jak moc rychle postupuješ dopředu a jak moc rychle vystupuješ z veškeré minulosti, je o strachu. Ten strach je ta největší brzda. A čím víc jako tam ty strachy začnou pracovat, tím se to zpomaluje celý ten proces toho ukončení té minulosti, ukončení prostě toho výstupu z minulosti. Jak ty to máš a jak ty s tím pracuješ? Mm-hmm. Tak já musím říct, že já nemám žádný strach teď. Já opravdu nemám strach, což je velmi zvláštní, protože ten proces je tak přítomný a je tak hluboký, že na ten strach tam není prostor. Ten strach často bývá před tou změnou. Před tou změnou, než člověk vlastně udělá první krok, který ho stáhne do té propasti, stáhne ho dolu, a je to vlastně jak černá díra, před tím, která pohlcuje. Předtím, než má skočit, že? Předtím, než má skočit. Ano. Ale jakmile vlastně už letí. Udělá, ano. Tak už to jede. Tam už není strach, tam už je vlastně jenom ta hluboká transformace, ano. jeho bytosti, a to na všech úrovních, a na to se nedá nachystat. Na to se nedá připravit. To je prostě, my si každý vybíráme ten svůj čas. A já bych řekla, že se ho možná ani nevybíráme. My k němu sbíráme celoživotně odvahu. Někdy se to skládá, někdy to jsou záležitosti jednoho roku, ale někdy prostě sbíráme odvahu celý život, protože jsme vyšli z podmínek, které nás vychovávali, rodiče, který nás vychovávali. Měli jsme každý jiný podmínky toho startu, který v nás je uložen. A je to boření těchto programů, těchto vlastně nastavení, které my prožíváme jako duše od počátku zrození, tady od malého děťátka až po dospívání a do dospělost. A vlastně ty programy se tam pořád opakují a ve finále ty neblahé programy nám tvoří jistou stabilitu a jistotu. A ten strach, největší strach je strach ze ztráty jistoty. Jak je to jistota hmotná, finanční, tak je to jistota partnerská, nebo úplně ve finále jistota toho, že někým jsem, že mám nějakou identitu, že něco umím, že jsem se někým stala. A to může být všechno ještě veliká iluze, protože teďka, co nastává tady na té zemi, je propad, doslova to není ani vzestup, ale je to propad do esence duše. Není to cesta nahoru, je to cesta dolů. Je to dostředivá síla. Je to imploze dovnitř, do srdce, do duše. A tam je vlastně rozpuštění v prvotnosti božského záměru našeho. Je to rozpuštění do jednoty, kde už já nejsem tou identitou Karajmi tady, co sedí, ale jsem vlastně polem. Polem, který užívá přítomnost samotného bytí. Jo, takže je to možná to zní jako hodně jako ezo, ale je to opravdu strukturální proces umření identity a identit světa do esence božství.
A tam jsme úplně sami. A tam nikdo nevíme, jak to dlouho potrvá. Jediný, jako, jediný soudce je, že jsem soudce sám před sebou, před někým jiným, protože toho soudce najednou cítím v sobě daleko víc než kohokoliv, kdo je kolem mě. A také beru absolutní zodpovědnost za ten proces. To znamená všechno, co, kde odbočím, všechno, co mě zabolí nebo koho zraním, musím vzít já, jenom já, za to zodpovědnost a na nikoho nemůžu nic házet. Takže je to vysoká pravda, je to vysoký pole pravdy, kdy my najednou cítíme v srdci a cítíme v celém energetickém poli sama sebe, že jsme odbočili. A je tam takový únik, okamžitý únik energie, že se musím stejně zastavit, zase vstoupit do toho ticha, protože v tom tichu teď je nejdůležitější být v tichu. Co nejčastěji se dostává do ticha sama sebe. Do ticha sama sebe, kde se to všechno děje. Proto já to nazývám aktivní ticho, protože je to vlastně pasivita uvnitř, ale zároveň veliká aktivita všeho, co to tvoří. A ta pasivita ve finále není pasivní, ale je aktivní, ale já nic nedělám. Já jenom vlastně jsem součástí toho procesu. Takže ono to možná není pochopený teďka, o co vlastně jde, ale je to odevzdání a důvěra v to, že všechno se děje ne tak, jak já chci, ale všechno je vedeno a je to opravdu vůle tvá, ať se stan. Ne, to, už má. Je to vlastně úplně mimo naše ego. Úplně, to je úplně mimo ego. Které nemá šanci něco brzdit a také bránit. Řekla, že to je úplně mimo naše chtění. No. A naši vizi do budoucna taky. Přesně. Protože ta vize, aby byla nově tvořena a ta země, která vlastně nám dává kotvu pro tenhle proces, což je naše tělo, a ona je vlastně v našem těle už. Já když teďka pracuju se zemí, tak ji vlastně necítím tak mohutně, jak jsem ji cítila, když jsem byla od ní ještě oddělena tou iluzí. Teďka já jsem s ní zajedno. Čili já ji cítím v srdci. Já ji už cítím v srdci. A ta její energie drží celé moje tělo. Drží vlastně jakoby portál, který nasává všechno zvnějšku a léčí všechno, ale vevnitř se to integruje. Je to ta imploze dovnitř, kde ta země mě drží. Drží mě celý můj rod, drží mě všichni moji předci. Drží mě celá historie tady, která mě ale už netáhne dolů, protože já v tom poli kolem čistím všechny ty stopy, co v minulosti se staly. Karajmi, my jsme teď vlastně období štíra a štír vždycky sebou nese, to je taková předzvěst hluboké vnitřní transformace a smrti. A v podstatě myslím si, že v tomto období vlastně člověku nezbývá nic jiného, než se úplně odevzdat. A vlastně všechno, co ho tady na zemi identifikuje, jak ty jsi řekla moc hezky, i ty vize, ale třeba i hmota, majetky, něco, co my vlastníme, tak se může stát, že vlastně i to musíme pustit definitivně, abychom se od toho mohli osvobodit, aby jsme se my vůbec ničeho, ono nás to nedrží, my se toho držíme, abychom byli úplně svobodní. To neznamená, že o všechno přijdeme, znamená to, že my to musíme pustit. Ona se čistí vize světa v tuto chvíli, která měla spoustu linek vytvořených a velmi jako i důmyslně vytvořených linií, jak se máme tady vyvíjet a všech těch forem manipulace, strachu, struktur, rigidních struktur, které škodily zemi. A to se vlastně teďka očišťuje, protože ta vize té nové země, ta vize budoucnosti je očištěná vize. Je vize absolutní pravdy každého člověka a ve finále, když se tyhle pravdy souladí, a oni se souladí proto, že jsou tou pravdou, osobní pravdou, kterou máme každý jinak, tak v tu chvíli ta vize se stane. Je to o tom, kolik nás tam bude v té pravdě, kolik lidí bude už držet pole té pravdy, protože potom dojde úplně k takovému jakoby kvantovému skoku, který se rozlije pro ostatní lidi a bude vlastně jiná forma čištění, bude daleko lehčí, bude to ve větší lehkosti. My teďka se zbavujeme té největší, nejtěžší těžkosti,
těch nejhlubších výškrabků, hlubokých, hlubokých stop v nás, aby jsme šli do lehkosti. To je pravda, vždycky ty, co byli v té první linii, to měli nejtěžší. Ale vybojovali to těm slabším, ale je to myslím, že spravedlivý i pro nás, protože je to pořád my tím sílíme. Je to pořád spravedlivé, je to dokonalé. Že? Je to úplně dokonalý. Já si vůbec nestěžuji, když to prostě je náročný, ano. Tak tam není jako stěžování, není tam, že já chudinka, já oběť něčeho, vůbec. To je prostě přitomná pravda. Ano, a přesto je to nesmírně náročný pro to naše nižší já, pro tu mysl, která to nezná, nikdy to nezažila. A teď se v tom nevyzná, neví přesně, co se děje. Ona potřebuje čas, aby se to zpracovala. A já bych možná chtěla ještě podotknout, že možná úplně to nejnáročnější, co si zažíváme, je to, že musíme úplně všechno pustit. Musíme pustit svoje milované děti. Třeba jenom na okamžik, ale prožít si to, dokázat něco pustit. To, co si držíme, na čem lpíme, nebo co pro nás je extrémně důležitý. I majetek musíme pustit, aspoň na chvíli, abychom se úplně osvobodili, abychom vystoupili úplně ze všeho. Přesně, ta pravda nese to odpoutání, ano. Které nám dává to osvobození ve finále. Přesně. To, že skutečně já můžu vnímat, že jaký dar je, že mám děti, jaký dar je, že mám kolem sebe lidi, kteří ano. Mě milují, svoje rodiče. Ano. Přátelé, jaký to je dar, jaká je to vzácnost. A já když vlastně ocením tady tu vzácnost, tu přítomnost teď a tady, tak to je to, co mě naplňuje, protože já nevím, jestli to bude zítra. Já nevím, jestli to bude do budoucna. Já to nemůžu nijak držet, jenom tou úplnou přítomností a úplným prožívání, že teď tady spolu jsme a já si to úplně užívám. Cítím tvoje srdce, cítím tě, slyším tě, vnímám tě. A to mě naplňuje, tady teďka sdílíme. Ale v podstatě držet si lidi z nějaké závislosti nebo potřeby, tak to taky padá. Jo. Přesně to je padá. To, svoboda je ano. Svoboda. A je to svoboda je nadhled obrovský. Ano. Je to nad, už nejsme závislí na tom. A je zajímavé, že třeba když my nejsme ochotní to pustit, anebo máme strachy to pustit, protože se bojíme, že o to přijdeme, tak ta situace se dočasně zhorší, najednou ty vztahy se zhorší, najednou něco se stane s naším majetkem, něco otřese naším majetkem, nebo naším vztahem, nebo všechno, nad čem lpíme, nebo čeho se držíme. Abychom to museli pustit. Čili já tím chci říct, že když to nejde dobrovolně, tak to jde potom pod takovým laskavým a láskyplným nátlakem ze zhora. Tady je husté. Nechceš to pustit, holka nebo kluku, můj zlatý, budeš muset. No. A najednou se... Všechno se zintenzivní. No, neuvěřitelně. Zvětší se to do ano. Úplně paranormální ano, velikosti. Ano, zhorší se to. Zhorší se to úplně, že si říkáte, že to není možný. Že to už není možný. A v ten moment to začíná. Jo. Ty tlaky jsou tak obrovské, že to člověk musí pustit. Takže nám je vlastně přes to obrovsky pomáháno. Chci říct, že přes všechny tady tyhle veliký bolestivý stavy a ty dezorientace, úplná dezorientace toho, že já nevím, co mám dělat, nevím, jak se mám teďka rozhodnout, tak to je ten léčivý proces. Ano. Jo, takže vítat ho a on nebude lehčí. On je prostě silný, ale podvolit se mu a cítit, že je to, že já rostu uvnitř, že tam uvnitř ano. Sama sebe neuvěřitelně sílím a rostu. Ale já, to není jako něco za něco, to není zub za zub. To, v tom je veliká pokora, protože já tam jsou úplně odevzdaná a nic jiného mě nezbývá. Nic jiného mě nezbývá. Není co jiného. A tohle pole potom uvnitř vlastně sílí, je průzračný, je čistý, je lehký, je tichý, je úplně krystalický. A já vlastně, když se uklidním, když přijde ten jako emoční nebo bolestivý proces a vejdu tam, tak tam já vlastně jedině můžu nadechnout a vydechnout. A není to nikde venku, už to není na žádném místě, už je to jenom uvnitř mě, kdy já se tam ponořím a tam vím a tam cítím. Wow, je to báječný, je to ano, je to dobrý. Jo. Už mě nic neuspokojí zvenku.
už mě nic zvenku neuspokojí. Už to nejvíc je tady. A tady je prostě ten náš, ta naše esence, ano, která se rodí do nové vize. Do nové vize. Já se tak moc těším na ten konečný přerod. Na to, až se na chvilku vydechneme a řekneme, bože, bylo to náročný, ale velmi nutný, krásný svým způsobem. Ale teď už se naštěstí můžu na chvilku vydechnout. Já se moc těším, až se tam potkáme, sebe. Až se tam potkáme. Až budeme opravdu jinak spolupracovat, jinak komunikovat. Ano, ano. Protože já teďka nevidím cesty, že můžeme tím starým způsobem spolupracovat, nebo vůbec komunikovat, nebo si vůbec rozumět. Jo, že tohle je opravdu ta nová doba, ta nová země o tom, že my komunikujeme esenci své duše. A je jedno, jestli budeme mluvit, nebo budeme na sebe jenom koukat, a nebo budeme v tichosti si každý něco dělat, ale my budeme vědět, že jsme spolu, že si neškodíme, že tam vzniká úplně spolupráce, kterou my jsme nevymysleli, že my jsme ji nevymysleli, ale ona je. Ano. A proudí to. A proudí to a je to a z tohoto pole se budou tvořit vlastně úplně nové struktury. Nové struktury, které už nebudeme ale vymýšlet my je budeme jenom kotvit. My se pro ně budeme jenom rozhodovat, jestli chceme nebo nechceme. A obrovsky se zlehčí tahle země. Ta země si velmi teďka vydechuje. Ona teď vydechuje a vydechuje skrze nás, proto ty procesy jsou takové, jaký jsou. A co bych chtěla taky říct, že největší vlastně úder přímej je do vztahu. Do vztahu mezi mužem a ženou. Jo, do vztahu mezi archetypem Boha a bohyně. Opravdu jde to tak hluboko, až k úplně jako prazákladním silám ženství a prazákladním silám mužství, které vedou ten proces. Takže to není už, že si tady něco hrajeme v tom vztahu, že tady máme nějaký iluze o jeden o druhým, ale že ty iluze jsou tvrdě odřezávány, aby vlastně jsme zjistili, kdo jsme v tom vztahu a věděli, že ten vztah je učící. A teprve, když to dočistíme, když tam už tu iluzi nemáme, kdy propustíme, když si řekneme, že já tě neměním, ale ty jdeš se mnou a já jdu s tebou, tak v tu chvíli se můžete rozhodnout, jestli budete spolu, a nebo odejdete, protože my spoustu těch vztahů, které máme, jsou opravdu karmický. Teď se dočišťují vztahy, ale paralelně na to se potkávají lidi, kteří už mají vlastně rovinu takovou, kde můžou spolu začít tvořit nový vztahy. A tenhle proces je velmi jako náročný, protože to rozbíjí iluze i toho, jak to měla naše máma, jak to měl náš táta. Jak to bylo v našem rodu. Ano, jak se sebou vlečeme celou dobu. Všecko to vlečeme a všechno to tam vyskakuje v jednom. Ale znovu je to očištění do své esence, aby tahle čistá moje esence potkala čistou esence druhýho. A pak začíná opravdu celé téma té posvátné jednoty, toho posvátného svazku, který začíná tvořit velmi jinak. Velmi jinak a velmi, velmi ladně. Ano. Tam už není doplňování, tam je už spolutvoření. Tam už se násobí ta energie, tam už se násobí vize, kterou ti dva rozproudí a tam se vlastně násobí láska a světlo, které oni vyzařují, kamkoliv dojdou. Ale dalo by se říct, že ten proces je velmi bolestivý, protože přece jenom je to partner, je to ten, který je nejblíž. Protože my si vlastně řešíme i toho vnitřního muže v sobě. A muži zase svoji vnitřní ženu. Úplně až na počátky věku, kdy jsme tady poprvé byli, že? Je to velmi hluboký a vlastně způsobem i velmi náročný. A ono to vlastně vede láska k Bohu. Ono to vede to božství v nás. Ta láska, která je Bůh a Bůh je láska. Já to nepoužívám, ale je to tak prostě. Je to ta existence, je to to pole, který je láskou. Který je láskou. A tahle láska to řídí. Ta teď rozpráskává ty iluze. To je prostě láska sama, která je nejvyšší učitelka. Je to nejsilnější energie vesmíru. Je světlem. Je vším. A proto vlastně, když jsme v tom partnerství, tak tam my můžeme nejvíc udělat. Tam my se můžeme o sobě samým nejvíc dozvědět, když to dovolíme. Když se nedržíme jistot
A když se nedržíme závislosti a půjček a všeho, co máme a domu a aut a dětí, ale jdeme opravdu jako do toho, že tu lásku chceme, aby náma dýchala, aby se náma stala, aby skrze nás jednala, konala, aby skrze nás tvořila každý další krok našeho života, aby jsme ji cítili a aby jsme ji byli. A pak je tam ještě obrovská touha se uzdravit. Každá ta duše si přeje se očistit ze všech inkarnací, které tady měla. A chce být potom čistá, chce mít veškerý pobyty na planetě Zemi vyčištěný. A třeba se sem už nemuset vracet, nebo se sem vracet, ale pro radost, pro tvoření. A to si myslím, že je taky obrovská motivace nás všech. Prostě všechno dočistit, být potom nezatížená a už tady třeba jenom tvořit. No totiž je obrovská úleva. To je. O tom jsme nemluvili, ale člověk, když vlastně prochází tady tím čištěním nebo tím procesem, tak každý malý krůček přichází malá úleva. Každý velký krok přichází velká úleva. Hmm. Že to se střídá, to má rytmus, to má svůj rytmus, tak jak mají rytmus všechny roční období tady na Zemi. Jo. Teď vyloženě začíná ten podzim a máme Samhain. Procházíme za pár dní Samhainem, což jsou dušičky, nebo vlastně je to rovina našich předků. Vlastně rodová linie a rodová linie i ta kolektivní, ta lidská. A od toho okamžiku začne jako nejtěžší část tohoto roku, až do zimního slunovratu. A je to o tom, když o tom můžu mluvit teďka, je to o tom spojení se s tou rodovou linií, o to si stoupnout předně, protože každý, kdo to udělá, tak stojí vlastně ve špici na čele té rodové linie. A když on to cítí, že to má udělat, když on je povolaný k tomu to udělat, tak on to dělá pro všechny. A tady ta, proč pracovat s těma předkama, proč pracovat s tou linií rodovou, tou pokrevní? Je to proto, že tam je naše síla lidství. Mm-hmm. Naše síla lidství, která si pamatuje, která má nějakou zkušenost. Každý ten předek nesl nějaký talent, nějaký veliký dar, který je ve mně očištěn. Je tam otištěn a je záleží na mě, jestli ho otevřu, jestli ho využiju. A každý další poznání sebe sama otvírá větší potenciál síly, vnitřní síly uvnitř mě. Takže to není jako zpátky prostě do středověku a uctívat hroby, jo, uctívat na hrobech, ale je to o uvědomění si toho, proč tohle vlastně mám dělat. Proč já mám pracovat s tou rodovou linií. Proč já ji mám tam prosvětlovat, pročišťovat? Protože z ní jde obrovská síla, síla země, síla zrození. To je síla, která nás kotví k tomu, aby jsme mohli vlastně vysoko vzestupovat. Aby naše duše mohla realizovat sebe samu v celé své síle. A je to pořád jak dole, tak nahoře, jak nahoře, tak dole. To je pořád vyrovnané. A je to celý o tom teďka a bude, a to je taky jeden z mých úkolů, znovu očistit tu posvátnost, tu spirituální posvátnost té druhé části nás. Nejen tu materiální, rozumovou, intelektuální, ale tu, na kterou si nesáhneme. Tu, která vlastně drží tuhle zemi ve finále pohromadě. A to je posvátnost, to je dát hodnotu tomu duchu. Dát mu velikou hodnotu zpátky a očistit tuhle sílu, která byla tady znevážena. Protože ta materiální síla, ta konzumní síla převážila. Ta manipulativní síla převážila. A tohle je ta práce teď, kterou procházíme. Očišťujeme tuhle posvátnost svého života, tenhle dar svého života, tu být, tu žít, aby jsme ji mohli dál chránit a povznést si do dalších rovin. A na to země čeká, na to čeká celý vesmír. Na to, proto jsme tady. Na to čeká naše duše, až ji vysvobodíme z tohoto vězení. A ona bude plně námi a my budeme plně jí a my ji budeme cítit. Cítit, budeme se skrze ní dotýkat. Budeme se skrze ní milovat, budeme skrze ní jíst, budeme skrze ní tvořit.
Čili konečně budeme sami sebou. My a jsme toto ta duše. Je to, co jsme sami ano, sebou v tu chvíli. Ale teď jsme stále v Matrixu oddělení. Teď prostě jsme pořád ve schizofrenii. Ano, ano, ano. Je to pořád oddělený. Ale konečně budeme sami sebou. Ano. No a ten, kdo to rozhoduje, jsem já, seš ty, je každý jeden. A tohle je ten proces toho umření a znovu spojení. Ano. Umření a znovu spojení. Nikdy mi připadáš neuvěřitelné, že jsme se té doby dočkali. Ještě před pár dny jsem říkala, no co se, jakože cesta k sobě tak nějak je to krásný, ale stále ještě nejsme sami sebou. A teď konečně se toho začínáme dotýkat. Tím, že úplně všechno musíme pustit. Tím, že všechno máme, všechno staré máme opustit. Tak najednou, to je jediná šance, jak se vrátit k sobě. No jiná možnost není. Protože když se pořád něčeho držíš okolo, ano, tak nemáš šanci se chytnout tady uvnitř. Přesně. Obrátit to jsou ty dva tu pozornost světy. Dovnitř. To je svět ten materiální. Ano. A je to ten svět vnitřní. Ano. A teďka vlastně ten propad dovnitř je propad do toho vnitřního prostoru, do toho vnitřního bytí, kde je nesmrtelná energie, nesmrtelná, věčná posvátnost života samého. Jo, kde jsme my? A kde jsme my? A tam je veliká úcta ke všemu. Tam je tahle pokora. Tahle síla neškodí nikomu. Není na úkor ničeho. A vždycky hledá cestu spojení, ne oddělení. Ona pořád hledá cestu spojení. Ano. Že tam je čistá esence nás. Ano. Jo. A je to úžasný, protože vlastně my všichni, co jsme se teďka narodili, co teď tady jsme, co slyšíme, vidíme, tak jsme se dožili téhle obrovské doby. Tohle je doba, kterou země ještě nikdy neprocházela. Touhle integrací velikou, tímhle novým načtením, kdy tohle je ta důležitost té planety, tohle je ta vzácnost, tohle je ten klenot, pro který jsme sem všichni přišli, aby jsme tohle zažili. Aby jsme se tím stali, aby jsme si to ještě parádně užili. Aby jsme si to ještě hodně, hodně užili tady. Já věřím, že si to ještě hodně užijeme, i když třeba už budeme v důchodu. Ale ono se všechno bude měnit. Jasně, ono, že ono já si tohle dělám legraci. Novou sílou. Já nepočítám s tím, že to tady brzo zabalím. Já s tím vůbec nepočítám. Já vím, že přijdou takové možnosti. Určitě. O kterých se nám ještě ani nesnilo. Velké tvoření, víš? Já to cítím, jak když tam vstupuju. Ano. Já vím, co tam je v tom poli. A když si jen jeden člověk dokáže představit, že to může být všechno jinak, tak on už vlastně stáhne jako něco, otisk něčeho, co zrovna může on udělat, že je to jeho blueprint duše. Ne, no. A v tu chvíli už v tom poli je zase to semínko. Když to sáhne druhý, třetí, čtvrtý, tak tady se může udělat opravdu obrovský science fiction na té zemi. A já jsem si úplně jistá, že budou. Že se toho dočkáme. A že se toho dočkáme. A ano. Že my budeme úplnou součástí toho všeho. Mm-hmm. A že to science fiction se stane realitou naší novou. Že to už nebude něco, k čemu hledíme do budoucnosti a nedokážeme si to představit, jenom máme něco, co nějakou myšlenku tam. Ale že my skutečně budeme moct tvořit neuvěřitelné věci tady. Protože ta energie, ta volná energie, ta nulová energie tady je a čeká na to, až ji začneme rozumět a začneme chápat, jak s ní pracovat a jak ji využívat pro nejvyšší dobro. A pro hlavně, na co já se nejvíc těším, je absolutní lehkost bytí. Na to se těším úplně nejvíc. Já taky. Absolutní lehkost bytí a být sama sebou. To jsou dvě věci, na co se já se nejvíc těším. To, že to máš pak dva v jednom. Ano. Je to prostě báječný, jo? Ať to je sebehorší, ať to se zdá sebe bezvýchodnější, je to celý výborný. Tak. A někdy je to tak absurdní, že se člověk musí aj zasmát. Že? Si říká, že to už nemůže být víc a v tu chvíli už je na takové hraně, že si řeknete, to je absurdní, už není nic dál.
A přesto nás to překvapí. Přesně. Jo. A mě kolikrát fascinuje, že ten moment si neuvědomíš, že zatím stojí veškeré světelné síly. Přesně tak. Že to prostě tak nastavili, aby ty jsi to dokázala pustit, aby se z toho dokázala očistit, aby se prostě přesto překlenula. Ale to si člověk uvědomí, až když je potom. Jo. V ten moment to vypadá jako velký drama a velký chaos. A pak najednou si říkám, tak tohle bylo mistrovské dílo. Ano. To, co na mě ze zhora nachystali, to nemělo chybu, bylo to dokonalý. A zaplať pámu, že jsem to absolvovala a zaplať pámu, že už to mám za sebou. Je to takový tornádo. Tornádo, ale vedený, ukazuje láskou, ty a je to celý řízený. Přesně, je to celý, řízení a to je důležité prostě si to uvědomovat. A my už nic jako jiného nevymyslíme. Ne, ani líp to nevymyslíme. A ani tu mysl už nepoužívat na to vymýšlet a kombinovat a zase vymýšlet a zase kombinovat, ale konečně uznat, že ona je opravdu nástrojem, nástrojem záměru, který musí vycházet odsud. Ano. Musí vycházet odsud, protože pak on je správný. Ano. A já si usnadním hodně omylů v životě. Takže důležitá informace, ať to vypadá sebehůř, je to vždycky světlem a láskou vedený. Opravdu. Přesně tak. Přesně tak. A to je taky taková zpráva. Aby jsme se v tomhle podporovali a drželi. Ano. A vždycky je jeden nahoře, jeden je dole. Aby když ten jeden je dole a jede samospádem dolů, tak v podstatě on nechce ani žádnou radu. On chce, ten člověk tu chvíli mu nejvíc pomůže, když jste s ním. Ano. Když jste s ním, když držíte ho láskou, držíte ho prostě, necháte ho padnout. Kdy tam není, někdy nemáme pomoci tomu člověku. Protože ani nesmíme. Ani nesmíme. Někdy ano, jako vycitovat, kdy to je. Ano, ano. Ale dovolit mu ten proces, ale být tam. Být tam s ním. A cítit ho, být tam, žádný projekce a držet tu kotvu, držet pro něho tu kotvu. Láskou. Láskou a to, že vím, jak ti je, vím, nemůžu ti pomoct, ale jsem tu s tebou, cítím tě. Cítím tě a miluji tě. Jo. Ano. Není tam žádná projekce. A nejde ho provést tou vnitřní smrtí. Ne. Už jenom ne. Tím, že tam člověk je. Cítí tu lásku z něj. Je. Ano. Bytí, to čiry bytí. Ano. Protože já sama vidím, když vlastně jsem tím teďka jela, teďka už se blížím jako k finále, ale když jsem tím jela, kdykoliv mě někdo dal nějakou radu, já jsem ji stejně neslyšela. Uh-huh. Mě nepomohla. Uh-huh. Mě uklidnila na hodinu. Možná mě uklidnila na pár hodin. Ano. Ale pak vyprchala, protože stejně jsem v tom zase byla sama. Že ta samota je to, že stojím tváří tvář všem svým strachům. Všem svým vnitřním strachům, který se tam vlastně zveličují, až se jim úplně podvolím a umřu skrze ně. Umřu do nich, prostoupím tím strachem, tím, že povolím, tak prostoupím jakýmkoliv strachem a jakoukoliv nejasnosti. Prostoupím. Je to povolení, puštění, průstup. Až je pak veliká úleva. A ona je po každým ta úleva, ale pak je citelnější. A je to taková jakýsi jistý druh nezávislosti veliké. Nezávislosti na tom, co si kdo o mě myslí, jak vypadám, co teď mluvím, co potřebuju, co mám, co bych chtěla. Je tam veliká nezávislost, protože už vím, někde zevnitř to, ten hlas tam hovoří o tom, že všechno, co teď přijde pro tebe, je přesně to, co máš teď udělat. Čili je to jako bez plánu. A najednou víte, že jste součástí toho plánu. A když já vím, že mám udělat jeden krok, když už vím, že mám udělat jenom jeden jediný krok, tak mě to úplně stačí. A vím, že tak je to správně. Takže to není o tom vidět až na konec cílové rovinky, kde čeká nějaký poklad nebo nějaká ovace něčeho, ale že každý jeden krok je správně. A ten mě musí stačit teď. A mám ten jeden krok plně prožít. Plně si ho užít. A jestli bude druhý, uvidím. A nebo zůstanu stát. Až přijde, tak přijde. A v tom je velká nezávislost.
na všem vnějším, na všem, co si nedokážu možná v tuto chvíli představit, že můžu zvládnout. Je o nás postaráno a opravdu jsme vedení. A ono ty největší růst není z radosti a lehkosti. On je ten velký růst, jak když milujeme, když jsme zamilovaní, tak ta láska nám dává veliký křídla. Ale není to věčný. Nemůže být člověk pořád jenom zamilovaný. Zamilovaný je až mistr, který je osvícený. Ten je pořád permanentně zamilovaný. Ale pokud jsme nedošli toho probuzení, tak jsou to krátké okamžiky, které nás rozjaří a posunou. Ale největší vlastně růst je právě přes všechny těžké situace, které nelze soudit, že proč se jí to děje, proč se ti to děje. To jsi musela být teda pěkná potvůrka dřív. Jo, a tady ty soudy, že vlastně nesoudit nikoho za nic, proč se mu děje to, co se mu děje, protože my nevíme. My nevíme. A naopak toho člověka říct opravdu jako velká úcta. Velká úcta před tebou, že takhle jdeš a moc ti přeju, ať to zvládneš dobře a z noblesu, z nešenosti. Sebe sama. Ale nesoudit a nezveličovat, nehrát oběti toho procesu. Ano, moc důležité. Nechudáčkovat, protože to je jenom prodlužování. Ano. To je jenom prodlužování. A je to jenom o egu. A je to jenom ta identita, to ego, který prostě má nějaký jméno, má nějakou fasádu, něco dělá, nějak vypadá. Jo. To jsi řekla moc hezky. Nesoudit, neodsuzovat. Hmm. A ani nebýt v roli buď toho, který soudí, anebo té oběti, která... ani jedno. Ano. Ani jedno, protože tam opravdu tohle neplatí už. Tohle už tam neplatí. A tou opravdovostí, když člověk jde do sebe a dotýká se té esence, té pravdy sebe sama, tak on stejně tak vyzařuje pro ty ostatní, že je možná někdy ani nenapadne něco říct o něm. Protože oni ví, že on opravdu umírá sám do sebe v tu chvíli. Že to je tak silný. Když to ten člověk skutečně dělá, a když někoho takového potkám, kdo teď třeba jede úplným peklem sama sebe, tak já tak soucitím s tím člověkem. Je tam hluboký soucit s tím člověkem a u mě ten člověk je hrdina v tu chvíli. Hrdina. A vůbec mě nenapadne ho nějakým způsobem jako posoudit. A ani mě nenapadne vlastně do toho vstupovat. Protože já to tak ctím, ten jeho proces. Toho znovu zrodu, že vlastně můžu jedině si toho člověka za to vážit a děkovat mu za to, že to dělá. Že to dělá pro všechny lidi další. To jsou pro mě hrdinové této doby, tihle lidi. Ne ti, co se smějou a pořád ještě jako se nedotkli. A to ne všichni, to jsem možná řekla špatně, protože ti, co projdou nějakým peklem života, tak těm je líp a opravdu mají nadhled. Ale všem těm nevědomým, co se smějí a myslí si, že to udrží v nějaké bezpečné zóně, tak k těm já teďka rozhodně nevzhlížím a ty ani jako ve svém poli, ve svém okolí vůbec nemám. Dobrá zpráva, oni to čeká taky, akorát oni jsou v nějaký zadní linii, takže na ně určitě dojde jenom trochu později. Jo, a to už není jako naše starost. To už není náš biznis. Ale to je dobrá zpráva pro ty, kteří hodně kritizují a jsou negativní až destruktivní. Jasně, tak no. Ta očista je čeká taky. No a fakt nesoudit, protože cokoliv odsoudíte, soudíte sami sebe. Mm-hmm. A nejhorší na tom je, že když ještě nevíme, tak je to ještě horší. Karaj mi, v rámci toho náročného procesu, tím pádem i rozhovoru, měla by si pro nás něco na závěr, něco takového okřídleného, vzdušného, něco o lehkosti bytí. Aby lidi potom nevypínali monitory s takovým velkým zděšením, že teda slyšeli to, co se děje a třeba u nich bude dít.
Tak ono to podle mě není jako děsivý. Není to děsivý. To je prostě to je realita. Ano, to je realita. Ano. A my v téhle realitě, v téhle etapě teď jsme. Ano. Tak to je. Jsme ve smrti, ano. Chtěla bych říct, že ten proces stojí za to. Stojí opravdu za to. Protože to, co se rodí z každého z nás, je něco tak překrásného, ale tak překrásného, že já bych šla světa kraj pro to, co teďka zažívám a co vím, že zažíváte také vy. A já vám přeju odvahu. Odvahu tam vstoupit, odvahu se nebát, stanout tváří v tvář všem vašim největším strachům. Tváří v tvář změně, která vždycky věci uvede v chaos. Vždycky. Takhle pracuje i Matka Země, takhle pracuje celá příroda, že vytvoří chaos a z toho chaosu se stvoří nový řád. My jsme v téhle etapě. A i když v ní jsme, můžeme cítit veliký jas. Jas uvnitř sama sebe, který jsme si možná nikdy neuvědomili, nikdy jsme se ho nemohli dotknout. A to je prostor, který změní veškerou naši realitu. A je to něco, co je jediná věc, která, pro kterou stojí za to vlastně jít do toho utrpení, do té bolesti. Protože to není si v tom libovat, ale je to o tom vstoupit právě do té blaženosti, kterou my jsme všichni. A je to návrat k sobě samému a je to návrat k tomu, co nesu hluboce v sobě jako dědictví celého vesmíru. A to stojí za to. A to stojí za to. Tak, moc děkujeme. Já ti taky děkuju, Alžbětko. Děkuju. A těším se na příště a vím, že příští povídání bude úplně v jiných energiích. To já už vím taky. Děkuju. Děkuju. Měj se krásně a držme se. Přeji nám všem, ať to zvládáme s grácí, s důstojností a alespoň trochu s nadhledem. Ano. A on tam vždycky je. A nebojme se udělat si sami ze sebe velikou, velikou legraci. Ano. Zasmát se tomu, protože smích je energie, která rozpráskává všechny negativity a všechno zlo, který můžeme procházet. Takže smějme se a plačme. Ano. A radujme se. Ano. A ať je dobře. Ať je nám dobře. Ano. Děkuju.